LOL? Dvakrát prvná ban. LOL, třikrát. To jsem nikdy neviděl. Triple. To je bůk? A prosím tebe, jaký bůk? Oh my god, teď jsem koukal na můj TikTok a vidím tam fotky s Evou. My jsme byli tak hezký spolu. Podívejte se na to, chlapi. To je tak krásný. Nevím, jestli to můžete vidět. Juj, miminka. Juj. Vidíte, če, tady máte důkaz na lásku ser, to je z této nevíde. Tady jsi zvládl tak dobře a neděláš nějaký píčoviny. No, protože jsme to jako ukončili hezky, že jo? A nakonec jsme vlastně udělali to, co bude, co je pro oba dva to lepší. Že prostě spolu nebudeme. I když někoho máš rád a třeba se milujete, tak to prostě neznamená to, že budete spolu, že jo? Dokonce život, dokonce nových věků. Oh jo! Flash quack, kle! No way, oh nice verb. Takhle Blankos, někdo tady dneska chtěl, tak jdeme na to. A proč máme AP junglera, kurva? Ale by měla být totální counter, ne do ksarata. Verf. Pro Ečko druhý. Psi píči. GG, já jsem vymranec. Pomoc! Nevím, prosím. Nefty zmrde, skurvený. Souse zavolá záchranku. Pomoc! Nejbro, Xera dostal nějaký buff? Ukávám, že ten člověk je taká hrozně silný, bro. Oni prostě auto lidí, jenom na auto a taky, bro. Pokuju. Oh, shit. On se dá ovládat, jasně, držíš alt a mačkáš. Moje? Děvko jedna, se nedovolí, bro. A nevidíš, říš, ale tady děláš, o ne, sakra. Jungle and sub are in thing. Znáte už někdy nějaký kluk lásku? No, kluk s kamením. A Max Green, asi nejvíc. Oh, free killy. Oh. Děvky skurvený. Co to jo? Okay. Jsem se tam pičo tu vole zasarný dým do držky. Wow, já to nechápu, proč to dělám, kam? Ne, že možná to přeháním, ale protože já jsem fakt vystražený. Už je po desátý. Mámka tady není vůbec, kámo. S mámou jsem nikdy neřešil jako na hluk, ta byla vždycky v chillu. Zase to seká. Hej, to je v píči, kámo. Jak se to děje? Ty mi neříkej, že to je fakt Windows 11, bro. Bože, chudák. Lol. Hodím mu tam jedno lolečko. Já nebyl dobrý, kámo, Lich Bane. Na LeBlanc. Mám nadává auto a taky, že jo, vždycky. Bys dal B. Q na Q. Oh my god!
prum OK. Takže stanovej kom. Já dával jsem za něj skoro 80 tisíc, bro. Nedal mi ho Jirka krát zadarmo, bohužel. Snažil se, ale nechtěli mě. Co to je? Jsi kokot. Zabíj se. No to je, myslím, jak se tomu namačuji reálně. Já mám 0 damage, bro, já mám 0 damage, what the fuck. Co jsi čekal? No já jsem čekal, že mu dám one shot, kámo. Co dělá? Já myslím, že zabiju, ne, kámo, to byl shutdown. Tak hrdy. Mrtkusku, já už nemůžu dát tuhle vymrnou hru. Tyme, to je tak cringe hra, liče mě tak trash i ten. Ale vlastně mám 500 tím, reálně. I just split push bot, go Baron. They will go on me. Uff. Je 40 taky na Mage Ice, to je ono. Já fakt musím postavit, já mám prostě Voidu teďka, mě to má je zle. No smite. To je to, bro, Lich Bane OP. Lich Bane OP, kamaráde. 1163. Nebudu riskovat, bro. Kurva. Oh můj bože, tady vidím angle jak svině. Go! Jip. Mě to zabije! Kurva! Hýlí mě, bro, potřeba abys mě hýlnul. Nice, GG, ty vole. Hele, z 0353, výborně. A to jsem takhle naučit, hele, Vladimír, já chci ani jednu hru. Já se 5 výhry za sebou, chápu, já jsem na dneska... Holy shit. Hej, to co je, kam ten report feedback, však ani nikomu nedávám report? To je fakt bug? Co je za to chat? A takže mohli by se dát teďka na chill, tenhle účet a fakt dát challenge, nebudu na Vladimíra. Ale já si myslím, že bych dal třeba rank 2, Snowblood. Čo jde to vidět, že zase chodí do fitka? Jo, to jsou granáty. Tak já vám říkám, chlapci. Tohle léto, tak budu mít životní formu. Životní.